pozvu na pódium i vaše sbormistry, tak poprosím sbormistry všech sborů, které tady dnes stojí, aby přišli za námi, protože nastal čas ještě předtím, než se vyhlásí výsledky na udělení zvláštní ceny od naší dětské poroty. Takže já poprosím ještě jednou naše sbormistry, ať za námi dorazí. A mezi tím, než dorazím nahoru, tak mi zavávají Jiřičky z Plzně. Jiřičky, zamávejte mi. Jiřičky, Jiřičky mávají, Jiřičky, tak. Aha, tak pardon. Tak, Jiřičky zamávali a já bych jim ráda udělila zvláštní cenu dětské poroty za krásné provedení písničky Černé oči. Gratulujeme. Umíme, zamáváme osmi kvítek. Výborně, poslouchají i mě. Takže osmi kvítek dostane tuto cenu za to, že nás všichni vylekali v písničce Konec zlodějů v Čechách. Gratulujeme. Teď mi zamávají děti ze Svítáníčka. Výborně. Ty zvláštní cenu dětské poroty dostávají za nádhernou choreografii. Gratulujeme. Děti z rozhlasu? Výborně, už umíme. Ty dostávají tuto cenu za hudební doprovod na flétnu, takže hold panu flétnistovi. A nakonec Jiskřička, tu vidím krásně, protože dostala tuto cenu za roztomilé sukně. Tak já vidím, že porota je na svém místě, tak já bych jí poprosila, jestli může jít za námi, protože určitě už rozhodla, by to nebylo jednoduché. Tak co děti, těšíte se na to, jak to dopadlo? To ne, jsme neslyšeli. Tak ještě jednou vítám porotu a předávám slovo. Tak dobrý den. Milé děti, my bychom vám chtěli říct, že jste zpívali všechny moc krásně. Měli jste krásné písničky, moc se nám to líbilo všechno. Máme radost, že trávíte čas takovým krásným způsobem. Také blahopřejeme moc všem sbormistrům, protože víme sami, že je to velmi náročná a záslužná práce, takže blahopřejeme, bylo to moc krásné. A nyní už tady k vlastnímu vyhlašování. A začneme rovnou stříbrným pásmem, ve kterém se umístil sbor Jiřičky. A pozor! Další stříbro získává sbor Jiskřička. Kdo to bude? Dětský sbor Českého rozhlasu. A co získá Svítáníčko? Zlaté pásmo. Byl nám tady ještě někdo? Ještě někdo nemá nějaký diplom? Všichni už mají? Ne. No ještě se zhlasím paní sbormistryně osmi kvítku, protože osmi kvítek získal také zlato. Bylo to úžasné, doufám, že máte radost z toho, jak jste dnes dopadli.